Čau, dnes si zahrajeme Brawl Stars, jsem tu se svým kamarádem, s Lukášem. Čau. Dneska si zahrajeme Brawl Stars a určitě můžete dát odběr. A hlavně můžete dát like na videa. Jo, běžte nebo ne do popisku, prostě koukněte se určitě i na můj kanál, kde bude delší video, 30-minutový. A tam, co tam? Počkejte chvíli, klidně. Počkej, jo, a tam bude moje delší verze, takže nějak tak asi, já nevím, co bych řekl. Můj kamarád je trochu mimo. Můj kamarád je trochu mimo. Počkej, co? Jsem zpátky lidi. Či já nemám louva, mám louva, no. Jo, tam to bylo na těch. Jdeme si teda zahrát a uvidíme, jestli Vyhrajeme. ano, přesně. Hele lidi, prosím vás, když natáčíme třeba po několikátý, tak se nedivte, kdyby jsme byli už trochu mimo. My dáme Brawl, aha. Co to vybral zase ten? To jsi vybral ty. Pepo, a to, že řeknu, že budeme možná trochu mimo, neznamená, že mimo budeme. Tak mě bráň aspoň. Pomoc. Ten kit je úplně sráč. Za chvilku zemře podle mě, takže... No. Bacha. Oh! Já si nemůžu dát vlastňáka. Ne? Tak to je dobrý. Kamoško, je, že tady není hypercharge střela. Jo. Takže v celém tom, že jo. Bravku. Jež, že ten balón poletí úplně nesmyslně. Dobrý. Počkej. Já mám ultimu, takže já jim to tam zničím, ať to pak můžeme dát easy. Co to je za ultinu jenom? Ona To vystřelí. prostě to kolem tebe jenom vybuchne. To si dělá kámo srandu. Rozbil jsi to tam aspoň? No. Ale jdu. Teda chci spíš. Koukej. Ty vole, to je fakt Bum. dobrý. Ale teď bychom tě potřebovali na té druhé straně. Nice, běž. Já jsem ho zabil. Ne. Já můžu vlastně mojí ultinu zbavovat míče. No, tak to jsme v prdeli. Ale zdá se mi, že už moc nemluvíme. Nemluvíme, protože jsme úplně mimo. Dělej, Mortisy! Ježiši, to je jelito. Já chci střílet po tom Mortisovi, ale ten dement už cípu. No, match over. To je idiot, fakt. Mě nám dali dislike. Mě to ubral jeden pohárek. Ne, dej exit. Ty jsi dal taky play again. Já jsem ho dal omylem. Tak jdeme, znova. Pasbra. Ne, on je tady zase ten Melichar, že jo? Ten dement z minulého kola.
A on dřív low byl legendárka, no, proč ho zrušili? Chromatika. Fakt? Hm? Ne, legendárka. Nebo fakt si myslíš, že bylo? OK. Kámo, neměl šanci. Já to tady probourám, ať... No. Kámo. Kámo. Kámo, ještě šel můj klon. Já si randu. Nic, jdu exit. Mně se spalila sušenka. Dobře ti tak. Jdeš slovo. Kámo, já dostanu žlutý dolar. Šotou. Pepa, dejte dislike, napište do komentářů hej, protože Pepa je špatný. Nech to. Já si srandu. Dejte spíš Pepovi odběr a nehejtěte ho, chudák Pepa. Mám 6 odběratelů, takže... Takže tak. Lukáš má 49, jo? Není to o moc. Takže bychom odběry potřebovali, aby jsme se pak mohli ve třídě třeba chlubit, že máme aspoň 100 odběratelů. I když teda s naším chlubením by to vypadalo, no, Můj cíl je 1000 odběratelů. zatím 100. Takže Ale můj celoživotní cíl! tak to můj celoživotní cíl, tak to je možná, to je 100 000. Jako já asi taky. Nebo takhle, spíš 1 000 000. Mně se ten play button hrozně líbí. Cože? Mně se ten play button prostě hrozně líbí. Ne, asi moc po mně jde. Aha, šelina. Ty vole, ono mě odbouchla. Nebo vypni si tolik. Pardon lidi, on Pepa měl zapnutý hodně zvuk, takže možná nešlo slyšet, vypni si ho ještě víc. Video se chýlí ke konci pomalu. Ne, takhle jdeš to bez zvuku. Jasně. Tak to lepší gameplay. Hele, video se chýlí ke konci lidi. Jo, jenom řekni ještě event. Máme i event, že když tady bude 20 lajků do týdnu, tak odhalíme náš Discord. Jo, a můžete nám kdykoliv třeba zavolat. Já nevím, jestli to bude dobrý nápad. Já potřebuji 2 minuty ještě. Tak já vůbec nevím, jestli to bude dobrý nápad. Lidi, jestli chcete, můžete se podívat na delší. Na další video u mě. Ano, protože já tady mám technické problémy a za chvíli budu muset si taky nabít telefon, což je by the way pravda. A mám 1%, takže já se obávám, abych to vůbec stihl vydat. Tím pádem asi za Nebo chvíli to bude budeš muset konec. ještě zestříhat jen tak. No, budu muset. Takže video asi za chvíli bude mít konec, ale určitě budu natáčet dál. Pro začátečníka je to 10 minut bude v pohodě a tam mám 27 minut, takže podle mě to moc lidí nedokouká. A já! Já! Dobrý, tak jo. Ahoj lidi. Ne,